Příjemné odpoledne, dámy a pánové, vážení přátelé drobného hazardu. Zdravím vás při sledování dalšího dílu naší soutěže, která není věru až tak úplně snadná. Hlavně ty otázky jsou mnohdy tak obtížné, že sledování, soustředování se na správnou odpověď vám třeba může potlačit do pozadí sledování také někdy pravidel. Nemusíte se vůbec stydět, to se prostě nedá nic dělat. Já vám rád některé drobnosti vysvětlím, pokud na to budu stačit, jako například tady panu Mančařovi z Havířova, který píše, že je pravidelným divákem, ale pravděpodobně přesně nezaznamenal princip dělení výhry účastníka při postupu do dalšího kola. Tak pozor. Píše, soutěžící vyhraje třeba celkem 100 000 korun například. Chce-li se zúčastnit dalšího kola, dělí se výhra na polovinu, to je skutečně správně, znamená, že 50 000 třeba se mu připíše na účet jako jeho majetek. A teď pozor, on píše, že polovina se váže do dalšího kola. Nikoli. Do dalšího kola se váže v případě jeho úspěchu až do směnárny celá tato částka. Ovšem pozor, a to je zásadní, v podobě bodů. Nikoli korun. To znamená, čeká na toho vítěze, jestliže se mu podaří vyhrát i v dalším kole těch 100 000 v podobě bodů. Teprve na něm je, jestli je přetaví na koruny. Ale to si můžete dnes ověřit. Věřím, že některý ze soutěžících dosáhne třeba i takové sumy. Ostatně v minulém kole, nebo v minulých kolech, to bylo celkem pravidlem. Postarají se o to dnes tito tři pánové. U prvního stolku stojící pan Mirek, zámečník ze Štěpánova u Olomouce. Vítám vás, dobrý den. Ten, kterému se to už povedlo několikrát, dokonce sedmkrát, to znamená dnes stojí u soutěžního stolku, dnes je to u dvojky. Po osmé pan Miroslav Lázeňský na šachtě, který bydlí v Petrovicích u Rakovníka. Dobrý den, vítám vás. A který se u nás zatím vyhrál 374 000 korun, i když to v minulém kole 220 tisíc korun proběhlo mezi prsty raz, dva. No, věří určitě, stejně jako my, že dneska bude vítěz úspěšnější. Tím vítězem může být ale klidně i pan Josef, výpravčí z Litoměřic, kterého také vítám. Přeji dobrý den a úspěch, jako ostatně i vám, doma v souboji s našimi hráči ve studiu. Začínáme. První bodíky budou shromažďovat naši soutěžící za správné odpovědi na otázky z těchto oborů. Vladaři popu, mužská jména na písmeno B, slovníček hudebníků, filmové role, Himálaj a je tam také Ero. Mirku, prosím, začněte. Himálaj za tři. Uveďte jména dvou horolezců, kteří jako první dosáhli vrcholu nejvyšší velehory světa Mount Everestu, Sagarmáty, Chomolungmy, vysoké 8848 metrů, podle nového měření v roce 1999 už 8850 metrů. Miroslave. Edmund Hillary a Sherpa Tenzing Norgay. Naprosto správně, Hillary a Norgay. Himalaj za čtyři. Další body na vaše konto. Himalaj za pět. Nejvyšší horský systém na zemi Himálaj v Asii se prostírá mezi Indogangskou nížinou na jihu a Tibetskou náhorní plošinou na severu. Ve které geologické době bylo toto pohoří vyvrásněno? Bylo to ve třetí horách v době alpínského vrásnění a jak bylo už řečeno před chvilkou v tom novém měření Mount Everestu, tak ten proces zdvihu stále trvá. Miroslave? Himalaj za tisíc. Jak se jmenuje nepálský horský národ, který se proslavil jako vysokohorští nosiči doprovázející horolezecké výpravy? Mirku? Šerpové. Jsou to opravdu šerpové. Himalaj za dva. Mezi školáky je oblíbená hádanka. Jaká byla nejvyšší hora světa před objevením himálajského Mount Everestu? Miroslave. Simon Blanc. To ne. Soupeři? To je opravdu hezká hádanka školská, protože předtím, než byl objeven Mount Everest, byl to neobjevený Mount Everest, tou nejvyšší horou světa. Takže omlouvám se za tuto potměšilost. Mirku? Prémii. V severozápadní Himálaji na severozápadě Indie u hranic s Tibetem leží horský stát. Bývalý knížecí stát byl po válce Indie s Pákistánem rozdělen na dvě části. Jak se ten stát jmenuje? Nepal. Dvě části má a jmenuje se Jammu
a Kašmír. Mirku, pokračujeme dál. Mužská jména za tři. Bazil je řeckého původu Basileios, znamená královský. Uveďte jeho ruskou variantu. Miroslave? Vasilij. Určitě je to tak, Vasil. Mužská jména za dva. Biblické jméno aramejského původu Barnebhuah znamená syn věždby, předpovědi, útěchy. Podle Bible chtěl Pilát vydat židům muže tohoto jména místo Ježíše. Jak se jmenoval? Miroslave. Barnabáš. Ano, byl to Barnabáš. Jména za čtyři. Jméno ze staroněmeckého Fridu a Rich lze vyložit jako míru milovný vladař. Řekněte český ekvivalent ke jménu zimního krále. Miroslave. Bedřich. Ano, Friedrich Bedřich. Jména za tisíc. Jméno babylonského původu Zbalát Šar-Usur znamená ochraňuj život králi nebo bůh Bál, ať chrání krále. Jeden ze tří králů v Betlémě, jeho jméno? Miroslave? Baltazar. Baltazar, ano. Jména za pět. Biblické jméno znamenající syn pravice, milovaný syn, podle nejmladšího z 12 synů Jakubových. Josefe? Benjamín. Benjamín, správně. Josefe, pokračujte. Prémii. České jméno vytvořené nejspíš Václavem Hájkem z Libočan podle staročeského zbivoj, pobývojsko nebo souboj. Které je to tedy jméno, Josefe? Bivoj. Je to samozřejmě bivoj. Máte jako první z dnešních hráčů možnost si vybrat mezi body a penězi. Peníze. Je to tam. A teď nějaký pojem. Je tam také ERO za 4. Na co budeme odpovídat? Sloučenina kyslíku s vodíkem se vzorcem H2O2. Josefe. Peroxid vodíku. Ano, a je tam ERO. To samý za 5. Matematický pojem opak rovnice. Miroslave. Nerovnice. Nerovnice, ano. ERO za 3. Minerál. Miroslav? Nerost. Nerost, ano. ERO za 2. Římský císař, syn Agrippiny mladší. Miroslav? Neron. Nero, ano. Za 1000 ERO. Jedním z důvodů, proč se tvář země neustále mění, je působení vody a větru, neboli? Josefe? Eroze. Eroze, ano. Prémii. Látky, které slouží ke komunikaci mezi živočichy prostřednictvím čichu. Josefe. Určitě jste to slyšel. Feromony. Byly prokázány též u lidí dokonce. Tady se to tedy s tou prémií jak nepovedlo jako předtím. Třeba dál. Filmové role za 4. Anče, Kubo, Hajnej, sem, krásně řval Ilja Prachař v krkonošských pohádkách. Uveďte alespoň dva herce, kteří sloužili u Trautenberka. Miroslav. Maciuchová, Satoranský, Řehoř. Tak jste vyjmenoval všechny tři, ano. Filmové role za 1000. Ve kterém filmu zahrál Rudolf Hrušínský starší doktora Skružného, sice skvělého člověka, pomáhajícího pošramoceným tělům i duším, ovšem bohužel špatného řidiče. Mirku? Vesničková středisková. Ano, ve filmu Jiřího Vencla, Vesničková středisková. Mirku? Role za 5. Andrzenovu pohádku Malá mořská víla režíroval v roce 1976 Karel Kachyňa. Řekněte celé jméno herečky, která hrála nešťastnou nejmladší dceru mořského krále. Miroslav? Miroslava Šafránková. Ano, vaše jmenovkyně. Miroslava Šafránková. Filmové role za 2. Uvidíte názvy dvou filmů Oldřicha Lipského. Jeden z roku 1977 a druhý z roku 1981, ve kterých hráli spolu Miloš Kopecký a Michal Dočolomanský. Miroslave. Adéla ještě nevečeřila a tajemství Radu v Karpatech. Velice správně.
Adéla a tajemství Hradu Krkonoš. Filmové role za 3. Po zásluze dostáváte prémii od nás. Hezkou. Filmové role prémie. Tak a teď prémie, na kterou ale musíte odpovědět. Která herečka si zahrála ve filmu režiséra Bořivoje Zemana z roku 1952 napravenou princeznu Půlnočního království? Alena Vránová. Alena Vránová. Samozřejmě, že jsme mluvili o filmu režiséra Zemana, Pyšná princezna. Takže i vy si můžete vybrat? Peníze. A vyberete také peníze. Vladaři Popo za 1000. Který už nežijící americký zpěvák italského původu, přítel prezidentů, byl titulován jako král swingu? Miroslave. Frank Sinatra. Frankie Sinatra. Vladaři Popu za 2000. Který vladařský titul sám sobě přisoudil Michael Jackson? Miroslave. Král Popu. Král Popu, ano. Vladaři za 3000. Na který hudební nástroj hrál jazzman Benny Goodman, označovaný rovněž jako král swingu? Mirku? Na trubku. Ne. Trubka to nebyla. Soupeři? Josefe? Na klarinet. Na klarinet, to je správná odpověď, ano. Prosím, Josefe. Za 4. Titul císařovny kterého stylu hudby si vysloužila černošská zpěvačka Bessie Smithová? Říkalo se jí císařovna. Blues. Za 5. Tady netřeba se zamýšlet, body jsou vaše. A vy si vyberete co? Prémii. Prémii. Který už nežijící americký zpěvák je dosud nesesazeným králem rock'n'rollu? Elvis Presley. Elvis Presley a asi ho dlouho nikdo nesesadí. Každopádně už se nad tím nemusíte zamýšlet, teď máte jiný problém. Body nebo peníze? Peníze. Příjemný problém jste vyřešili tímto způsobem. No a máme slovníček hudebníků. Za kolik, Josefe? Za 5. Začínáme nejtěžší položkou. Kterým způsobem má hrát hudebník, má-li v notách předepsáno a tempo? Znamená to v tempu. A vysvětlení je následovné. Po určitém zvolnění nebo pomalejším tempu má znovu začít hrát v tempu původním. Josefe? Za 4. Dirigent potřebuje k nastudování díla partituru. Jak se nazývá notový zápis pro jednoho hudebníka? Miroslave? Part. Je to part, ano. Slovníček hudebníků za 3. Basový klíč leží na čtvrté lince notové osnovy a určuje polohu noty F, který má ještě jiný název. Miroslave? F klíč. F klíč, přesně tak. Za 2. Uveďte název pro orchestr hrající vážnou hudbu s menším obsazením, než má orchestr symfonický. Mirku? Komorní. Komorní, výborně. Tak a za 1000. Jak se nazývá mechanický časoměřič k přesnému určení hudebního tempa? Josefe? Metronom. Je to metronom, ano. Takže postupující bychom měli teď ještě, jestli Josef získá poslední prémii. Řekněte název pro prvé uvedení hudební myšlenky skladby či její úvod. Nevím. Říká se jí expozice. Takže zakončili jsme první kolo. Mirek má 1000 bodů, to bohužel v tom souboji těch velice silných soupeřů nestačí na postup. Postupujícími jsou tedy jeho protivníci pan Miroslav 49 a Josef 19 000 bodů. Pánové, kteří postoupili do duelu, mají za sebou sice jednoho vážného soupeře, tedy toho, který zůstal na štítě, ale před sebou velice vážné soupeře v podobě těžkých otázek druhého kola, tedy duelu. První se začíná v nich orientovat pan Miroslav. Za 28. Který zpěvák naspíval píseň San Francisco, jež se stala neoficiální hymnou květinového léta hippies v roce 1967?
Bob Dylan. Ne, byl to Scott McKenzie. Josefe? 30. Která země na Blízkém východě má největší podíl křesťanského obyvatelstva? Je to Libanon. Miroslave? 26. Kterou státní příslušnost má Osini Rahman, jen se stal v roce 2001 novým mistrem světa v těžké váze boxerských organizací WBC a IBF? Iránec. Ne, ku podivu americkou, tedy USA. Navzdory svému jménu. Josefe? 24. Který náš fotbalista je pro fotbalového útočníka netypickou postavu žertovně přezdíván Dino? Nevím. Je to v současné době samozřejmě hráč národního týmu také, ale hráč Dortmundu, Jan Koller. Přes 2,2 metry, tuším 2,2 metry vysoký. Miroslave? 32. Který prvek vnesl dohodu diskem jako první na novodobých olympijských hrách František Janda Suk? Otočku. Ano. Bylo to na základě té zajímavé studia Mironovy sochy diskobola. Zjistil, že se musel asi otáčet. Josefe? 34. Humr se může dožít až 30 let díky intenzivnímu lovu, jsou ovšem takto staří jedinci velmi vzácní. Pokud se ji však podaří ulovit, mohou být až 80 cm dlouzí. Odhadněte, kolik takovýto humr, tedy 80 cm dlouhý, váží. Tolerance plus minus 3 kg. 22. To jste se nevešel. 15 kg. Čili 18 bych ještě uznal. Miroslave. 22. Nazvěte mechanismus, který něco žene, a to pomocí tvaru tohoto slova. Pohon. Nebo... Hnací mechanismus. Tak to asi nemůžeme uznat. Dál, soupeř? Za 67. A pozor, Josef riskuje. V řecké mytologii se můžeme setkat s chudými starými manželi, kteří jediní poskytli pohostinství Diovi a Hermovi, když přestrojení putovali světem. Po smrti byli proměněni v dub a lípu, symbol manželské lásky. Jejich jména? Baucis a... A? Filon? Nevím. No, byl jste na dobré cestě. Škoda, škoda. Filemon a Baucis. Filemon, jste si nespomněl. Miroslave. Za 20. Turba je pokrývka hlavy, český mim, typ motoru, anebo román Karla Matěje Čapka Choda? Český mim. Je to český mim, Ctibor Turba, profesor, dokonce pantomimy. Za 70. Francouzský lékař z přelomu 18. a 19. století vykonal v letech francouzské revoluce zásadní proti násilí na duševně nemocných směřující revoluci v psychiatrii. Pacienty doslova zbavil pout a rozvinul nové teorie o vzniku a léčbě duševních chorob. Uveďte jeho jméno. Nevím. Je velmi těžké. Byl to lékař, zoolog, botanik, přítel osvícenců Philippe Pinel. Miroslave. Za 36. Od kterého výrazu kterého jazyka je odvozeno slovo Trump? Od anglického tramp, jako poutník nebo cestující v přírodě, prospektor. Tak to bych si netroufal tvrdit, prospektor možná, ale každopádně odpověděl jste správně na to, od kterého výrazu kterého jazyka, že to je z anglického slovesa, nebo slova tedy, promiňte, tramp. Takže body jsou vaše, pan Josef. 64. Tento finský básník, kterého máme na mysli, píšící švédsky, oslavuje hrdinství finského národa za rusko-švédské války 1808-1809, a to v básnické sbírce Vyprávění poručíka Stolse. Úvodní báseň se stala finskou národní hymnou. Jak se onen básník, který žil v letech 1804 až 1877, jmenoval? Ne. To je otázka, víte. Johann Ludwig Runeberg. Tak, co za 18. Pojmenujte spisovně obyvatele Humpolce. Humpolčan.
Jak jste to říkal? Humpolčan. Ano, správně, Humpolčan, nikoli Humpolák. To by se Humpolčané mohli oprávněně rozčílit. Josefe. 61. Který horský systém je na světě nejrozsáhlejší? V Jižní Americe Andy a nahoru. A nahoru? Kordiléry. Ano, je to tak, správně. Minuta do konce, mezi tím se ozval signál. Miroslave. Za 16. Po které americké zemi dostala pro údajnou podobu přezdívku krajina mezi Novou Bystřicí a Slavonicemi? Kanada. Ano, Česká Kanada se jí říká, turistický ráj je to. Josefe. 58. Uvidíte způsob, jímž byl usmrcen kazatel Girolamo Savonarola, který působil od roku 1491 ve Florencii, kde se pokusil vytvořit přísný, odříkavý a k Bohu obrácený režim, přičemž zároveň kázal proti nemravnému životu papeže Alexandra VI. Borgí. Byl otráven. Byl upálen na hranici. Hrozná smrt. Miroslave. Za 14. Ve které zemi jsou zbytky starořímské hranice někdejšího více než 100-kilometrového Hadriánova valu? Ve Británii. Prosím? Ve Velké Británii. Ve Velké Británii, správně, hraniční oblasti Anglie se Skotskem. Symbolicky velice hezky jste zakončil vaše úspěšné působení v dnešním duelu, pane Miroslave. Získal jste 109 tisíc bodů, s ním půjdete za chviličku do směnárny. Pan Josef sice do směnárny nikoli, ale neodchází ani tak s prázdnou. 10 tisíc v podobě prémií je vašich. Tak kdyby nenastalo to, co nastalo v minulém pořadu, tak jsem teď mohl předvést panu Mančařovi z Havířova, jak to je s tím převedením té poloviny výhry, respektive té celé výhry na body ve směnárně. Ale panu Miroslavovi se minule povedl v uvozovkách, tedy samozřejmě takový ten nepříjemný kousek, že 220 tisíc se proteklo mezi prsty. Já věřím, že to se prostě nemůže dvakrát stát. Dneska přicházíte do směnárny, pane Miroslave, se 109 tisíci body. Držím palce. Začněte. 36 tisíc na korunu. V roce 1861 svrhl bourbonské panství v království obojí Sicílie sjednotitel Italů Garibaldi, která druhá země doplňovala Sicílii ve zmíněném království. Nespomenu si. Bylo to Neapolsko. Tak, druhý pokus. 36 na lirou. Američan Alfred Oerter získal na olympijských hrách 56, 60, 64 a 68 4 zlaté medaile. Ve které atletické disciplíně? V hodu diskem. Hodu diskem, správně. Tentokrát je 630 tisíc vašich. A zbytek na euro. Ve kterém roce major Clyde Pangborn a Hugh Hennen poprvé přeletěli Tichý oceán? V roce 1949. Bylo to dřív. 1931 a to 3. až 5. října startovali z pláže Sabashiro v Japonsku a do obce Wenchi ve státě Washington přiletěli za 41 hodin a 13 minut. No, tak vám se povedla jiná cifra, a to 630 tisíc korun, což v této chvíli určitě spokojenost. A kdybyste se teď, pane Miroslave, rozhodl skončit u nás naší soutěži, tak by suma, kterou jste u nás vyhrál, přesáhla o 10 tisíc už 400 tisíc, to je velice slušná suma, ale vy samozřejmě se můžete rozhodnout k tomu druhému kroku, to znamená ten dnešní výtěžek rozdělit na půl, ale to už znáte, už jste 8krát u nás vyhrál. Ještě to rozdělíme. Zkusíte to po 9. Těším se na vás. Zatím nashledanou, říkám zatím, i s vámi nebudeme tak dlouho pryč. Příště na tomto místě, o tomto čase. Nashledanou.